Tak vás zdravím, milí přátelé, ze svého nového kanálu a z kanálu Roztržitých a už o tom svědčí to, že včera večer už jsem zapomněla, že jsem kanál založila. Až jsem nedopatřením klikla na jednu z tisíce záložek na počítači a všimla jsem si, že jsem vlastně založila kanál. A jsem tomu ráda, mám radost, že jste se na mě koukli, i když je to pro mě úplně něco novýho a úplně něco jako nepříjemného dívat se sama na sebe, vůbec jako nemám s tím zkušenost. Přesto chci vystoupit ze své komfortní zóny a podívat se sama na sebe, jak vypadám a jak žiju a vlastně sdělit třeba i tu myšlenku a třeba to někoho obohatí, osloví a třeba zjistíme, že jsme vlastně všichni úplně stejný a jenom si v těch hlavách myslíme o sobě vzájemně, že vytváříme prostě myšlenky a pozorujeme jen ty své myšlenky a vytváříme představy o světě, který třeba možná je úplně jiný ve skutečnosti, jestli vůbec nějaký je. Ale to už jako nechci zabíhat do podrobností. V každém případě dneska jsem celý den vlastně strávila něčím, co nemělo žádný konec, ale aspoň z toho vyšlo to, že zítra jedeme na malý výlet a já se budu snažit z toho výletu něco natočit, aby to třeba mělo trochu hlavu a patu a bude to něco zase úplně novýho. A tak vás zdravím, přeju pěkný víkend a těším se zase na viděnou. Dobrou noc.